Hele, zde, no. No. Víš, jak říkají bílýmu pečivu v Křižanově? No, nevím jak. No přece rohlík. Vyjeděj kulový, co je to houska. A víš, co si na takovej rohlík dávají místo másla? No, netuším. No přece ramu. Viděl jsem, jak to v tom sajrejtu namáčej. No ne, fuj. Tento rohlík, náš svatý rohlík, je základ každý vydatný snídaně. Možná bych si vlastně takovej rohlík dal. Ale já asi taky. Dobrej, kolik jste za ten rohlík? 10 000. 10 000, to je snad ze zlata. Čože? Tam si, jestli je ze zlata. Čože? Já tě varuju. Ještě jednou řekni čože a pěkně si to odskáčeš. Čože? Tak to už nikdy. Tak co budeme dělat? Chtělo by to zbraně. Dobrý den, jak vám mohu posloužit? Dobrý, já bych potřeboval nějakou zbraň, jak žena už si se s ní střílet. Jasně, slečinko, a máte nějakou oblíbenou? Jako jak tak koukám, tak tady ten kver se mi moc líbí. Máte fakt výborný vkus a dokonce je na tom podpis Jamese Bolda. Paráda, fakt, a je pravej? No, když tím kverem do nich napalíte, tak se vás už fakt ptát na to nebude. Yeah, my man. All right. Hey! Oh, you're looking good, baby. I should laugh, but I cry, because your love has passed me by. You took me by surprise, you didn't realize that I was waiting. Time goes slowly, but it carries on, and now the best have come and gone. You took me by surprise. I didn't.